Takže nazdárek lidi, já vás zdravím, já jsem Fervejko a já vás vítám již u 4. dílu. Teďkon jsem měl tak trochu pauzu, protože vůbec jsem neměl čas teďkon na točení, ale teďkon už jsem zase tady a už zase budu moct točit. Koukal jsem na YouTube, že mi tam přibylo docela hodně odběratelů, už mám 6 odběratelů, za což jsem fakt moc rád. Cením si toho, že aspoň někdo na mě kouká a 59 zhlédnutí, což je taky pěkný, ale to je jedno. Už jdeme radši hrát, nebo tady bychom potom mluvili a to by nebylo hezký určitě. Co máme v zbroji mě? Dobrý, zkus se. Jaj. No, meč na inteligenci. Tak kde to jsme? To je. Nic, jako vždycky. To je, vydrž, je to za goldy. Joj, mare, co to je? Takže to si koupím, tady to nevím proč mám. Ne, dajte zpátky. To jsem mohl dát do toho, do hajzlu. Co je tady vůbec? Štěstí, síla 200, no tak to nic, to mám epický. Alebo jsem čarovný. Výdrž. Hoď na sebe to výdrž. Tak co mám vůbec za elíky tady? Vůbec nevím co tady, já už jsem strašně dlouho to nehrál. Naposled asi tak před 5 minutama, než jsem začal točit. Podíváme se do cechu. Cech. Válka. Přeskočit. To máme vyhraný, to je jasný. Ne, prosím tě. To bude jak zpomalený, jak se to seká, to je hrozný. Jaj. Přeskočit. Však jsem říkal, že prohrajem. No prostě, říkal jsem to. Tak připravíme se na útok a vylepšíme se. Ano, za 200 000 se vylepšíme. Jinak je Gold Event, což je super. Takže já jsem strašně moc vydělával. Teďka, tak. Šup. Dělej. Dělej. To jde úplně pomalu. Dělej, pane bože, nevím co mám říkat u tohohle, jako. Takový. Jinak ještě nevím to určitě, ale mohly by se na mém kanále objevit i videa z Minecraftu, takže jestli to bude, já ještě nevím to jistě, potřebuji přeinstalovat Windowse na počítači, takže to ještě nevím jistě, ale pokud byste to chtěli, tak to zkusím nějak zařídit, takže určitě pište do komentářů pod video. Jinak tyjo, koukal jsem, asi myslím, že to byl ten druhý díl, který má už 6 lajků, což je fakt super. Jsem za to ohromně rád. Pane bože, zkašlat. Jsem rád na to prostě. Píp, cenzura. Tady to už tam strašně dlouho, to už mi mohl padnout. Jaj, bože můj. Nepadne prostě úplně. Teď se vylepčím a on už padne, já to vím. To úplně trvá, pane bože. Dělej. No, kašlat už. Už na to kadím. Teď už musí padnout. Tak, a teď spadneš. Budeš dolů, umřeš. Kritik, hezky. Jaj. No nic, je to škoda. Tak se podíváme aspoň do arény. 8.8. No, prosím tě. Hrál jsem, to je jasný, ne? Tak si tady dáme hospůdku. Jinak je asi 12:30 ráno, já jsem akorát čekal, až mi doběhnou hlídky, protože už jsem to strašně chtěl natočit, takže to natáčím takhle pozdě. Tak a my už se nacházíme na S3, kde mám novou postavu.
161, dvojku, 160, nevím teď, 160. Dívám se do pošty rovnou. Někdo naházal útoče, jo? Zofák. Já mám cech, prosím tě. Tady. Vyhrál jsem. Zbroj 1. Výdrž. Tady úplně nemám věci. Úplně, to je špatný. Nic, ale. Že můj. To je špatný. Ani elík žádnej. Nic. No, inteligence. Tak kde to jsme? OK, nic. Do cechu se podíváme. Když já jsem to vlastně tam nemusel utrácet ty peníze na ty S1, já jsem to mohl koupit nějakou věc a hodit ji do záchoda, pro boha. Já jsem hlupák. No. Dělej. Nemám to rád tady to. Srdce, zase jsme prohráli. To je úplně... Tady se vylepšovat nebudu, protože tady šetřím peníze ještě. Takže tady se vylepšovat nebudu, to se nechci utratit. Máme tady nočního trola, kterýho si ale vůbec nedávám. No, to je úplně špatný. Tady můžu trochu možná, no, když toho koláčka, to si taky budu dávat až tak, nevím, od 187, nevím. Tady teďko vůbec nedávám, prostě. Tak si dáme arénku akorát. Já si věřím dneska. Tady toho určitě dám. No, teď já si věřím prostě. Já ho dám. No. No, co jsem říkal. Jsem dobrý. 171 se 160 jsem si dal. Pecička. Jinak už mám na YouTubeku, už nemám hranici 15 minut, takže už budu moc natáčet trochu delší videa, za což jsem rád. Úplně strašně dlouho jsem se tam v tom vrtal a nevěděl jsem, jak se to dělá, takže jsem rád, že už to mám. Jak se dělá samozřejmě, jak se to posílá ta žádost o ty další videa než 15 minut. Jedno, co jste mysleli. Zbroj 1. Chuj, tam byl hrozný skřet. Bojím. Už kolik natáčím, už 8 minut, tyjo. Toto letí ten čas. Jo, jen to teda dobrý, prosím tě. To je obratnost. Šup. Loupnem to na sebe. Říkám, loupnem to na sebe. Tak ne, no. Dobrý. Co tady mám? Já sílu nechci. Běž pryč, sílo. Tak, dáme si co mám pořád s tou inteligencí? To je závislé na inteligenci. Ačkoliv inteligenci moc nepřekypuju. Dělej. Bože můj. Stejně nikoho nedám. Podzemí. To tady, nebudu to vylepšovat všechno, protože tady bychom byli zase x rokou. Podzemí, dělej. Šup. Jo! Super. Kdo tam je teď? Vůdce pirátů. Beautiful. Co tady ještě? Podíváme se rychle do arény a přesuneme se na další postavu,
která nevím ani, která je. No, dobrý, vyhrál jsem, jak jinak. Ještě teda si tady koupím to, ale něco do záchodu. Třeba tady to. Jedno. Hospodíš, záchodíš. Šup. Tak a... Halo? Jaj, co to tady je? Nechci nic takového. Bože můj, co to je? A tady na to jako, co to je? OK, nic, nevadí. Tak, rovnou se tady podíváme do zbrojírny. Dělej, panebože, už to má 11 minut. OK, nic, tady. Tady síla 18, to si nechte. Tady stržte někam. 33. Sorry, 32, to moc za to nestojí. Tak se zase vylepším za 10 000 let. Tak tady budu dlouho. Ne, to ne, tady to. Úplně ošklivý, jak dlouho to trvá. Šup. Bože můj. Kašlat na to mě nebaví tady to. Jinak teda ještě jednou se vám chci omluvit za to, že jak dlouho nebyly videa, fakt jsem na to teďko neměl čas. Ale teďkon, teďkon už by to mělo být lepší, už čas mám, takže už to točit budu. No teď nevím, kolik jsem ubral. Tak co to je? Jaj, co se tady na mě skáče? No nic, tohle by mohlo být z tohohle dílu všechno, už to má 12 minut, takže pod video mi teda napište, jestli po případě mám točit ten Minecraft. Nevím, jestli by vás to bavilo. A jsem teda moc rád za těch 6 odběratelů, dohromady 59 zhlédnutí, což je pěkný. A dávejte lajky, odběry, komentáře, mějte se fajn, dávejte lajky, to jsem říkal, dávejte dislajky, dávejte odběry, dávejte úplně všechno, co jde, takže se mějte fajn a čus.